neměli jsme takový to štěstí nebo důraz do té brány, ale šance jsme tam měli hodně střel, takže to bylo vloženě o štěstí, aby se ta dorážka ještě tak odrazila k nám na hokejku. No. I když včera přijeli pozdě na zápas, tak dneska měli víc času se připravit a to, ale myslím, že, že to bylo stejný tak nějak. Tak Slovenky, není to tak rychlostně, asi jako jsme byli v Buffalo na mistrovství, ale hodně se zvedli od dob třeba z 15, co si já pamatuju. Je tam hodně holek z mýho ročníku a myslím, že to jde hodně nahoru, ten slovenský hokej. My jsou šikovní, tam teď mají hodně mladý tým, takže určitě za 2 roky, že tak budou hrát spolu, se možná vyhrajou a budou dobrý. My jsou šikovní. Já si myslím, že se všema holkama jsem si sedla, se všema to šlo. V obravně jsem většinou při přeslovce měla Páju Hrálkovou, s tou mi to hodně šlo. Věděla jsem vždycky, kam ona vystřelí, clonila jsem jí tomu golmanovi, takže myslím, že dobrý. S Klárou Himmlerovou mi to sedí asi úplně nejlíp, protože v 15 jsme spolu hráli vlastně asi 3 roky snad a můžu říct, že jsme jako dvojčata, který nejsou od stejné mámy. Tu ani nemusím vidět a vím, že ona tam vlastně bude. S ostatníma holkama si myslím, že už na tom začínáme taky pracovat a že je to mnohem lepší. Tak já jsem velice ráda, že vlastně trenéři nám dají tu šanci, že můžeme hrát a snažíme se tady předvést nejlepší výkony. No. Je to začátek sezóny, určitě máme co zlepšovat, na co se zaměřovat a i rychlostně zakládat útoky a tak. Tak od Německa my vlastně nevíme, kdo přijede, jaký holky, takže jsme s nima nehráli rok, ne ale 2, ale určitě silový a rychlý hokej od Německa, čekáme. Vlastně z 15, když jsme s nima hráli a to ještě nebyli na tak dobrý úrovni, ale co takhle holky říkají, tak si myslím, že to bude hodně rychlejší a silovější než ty Slovenky.